konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pábe sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čau ty lidi, jmenuji se Killmak a já vás vítám u dalšího videa a zároveň u nový série ze hry Shakes and Fidget, kterou rozjíždím dneska, čili 14. ledna. Takže já vám tady dám i, abyste věděli, že to opravdu tak je. 14. ledna 2017. S tím, že jsem na maďarský S16, která začala o prázdninách, o Vánocích myslím, začínala stejně jako S29. A já jsem se rozhodl, nebo s Harvim jsme se rozhodli, že tady jim ukážem, co je zač paprikáš a klobáska. To jsou naše dva nejky, takže uvidíte teď ve videu. Jestli bude točit i Harvey, to přesně nevím, ale rozhodně já tady z toho točit celý budu. Měli bychom tady jet naplno, čili 300 touhy, s tím, že uvidíte tady z té série, uvidíte vždycky jednou, ze začátku by to mohlo být častěji, jednou za dva dny byste měli vidět videjko. S tím, že navíc ještě potom budou další dvě série, jedna série bude takzvaně giveawayů, což vy byste mohli ocenit, protože se budu zbavovat svých starých postav. A chtěl bych, udělám to ale formou jako anonymity, aby prostě mi nikdo nenahlašoval tady tu postavu a tam tu postavu, protože sami jste viděli u Démonka ukázat, kterou postavu bych chtěl dát a automaticky mu ji zablokovali, takže to nechci podstoupit, ale každopádně bude tam teda, bude to formou giveawayu, čili vy budete mít možnost vyhrát nebo získat postavu, kterou já už hrát nechci nebo nebudu, s tím, že to by mělo být každý týden jedno video. Ta série, mám dost postav, takže ta série by mohla mít třeba 10 dílů, takže nemusíte se bát. Budete mít velkou šanci, že byste mohli vyhrát. A ještě jedna série bude, to už asi víte, a to je s Itačím na S15 a s Katkou, kdy možná se tam i překecáme i Harveyho, uvidíme. A tam oni chtěli 300 touhy, já uvidím, jak to budu stíhat a zvládat a jak se mi tam bude chtít. Každopádně je tam cech, který jsem tam sehnal já, myslím, že je tam 188 bonusy, myslím, jsou tam, takže tam to pojede hodně rychle. Jinak tady na TS16 maďarský, tak jsem v cechu, který mi tady zařídil Adam, čili mu děkuji, díky. Je to nejlepší cech na serveru, což je super. A sami vidíte, že jsem už teď 3698. Mám prostě na pozici 3698, neumím skloňovat číslovky, omlouvám se za to. A nejvyšší level je tady 220, ten je jediný trošku rozjetý, pak tady je Adam. A jinak já si myslím, že do top 30 měsíc maximálně a jsme tam oba s Harvim. Tak jo, tak doufám, že tuhle tu sérii budete podporovat, podpoříte ji momentálně lajkem. Podpoříte nějakým komentářem, pokud budete chtít i sdílet to videjko, tak bude to úplně super. A já se s vámi budu těšit u dalšího videa, takže zatím čus!